Výjimečné světové kulturní dědictví. Nubie byla ve starověkém Egyptě vždy velmi důležitou oblastí. Bylo zachráněno jen díky bezprecedentní mezinárodní mobilizaci. Měli v úmyslu využít Nubii jako obrovskou nádrž. Některé chrámy se bohužel zachránit nepodařilo kvůli jejich křehkosti nebo špatné kvalitě kamene. Záchrana egyptských chrámů. V neděli ve 20:25 na CS Mystery.